Dobrý den, vítejte u našeho speciálního pátečního speciálu pátečních fuck-upů, kdy se díváme, co nám tak týden přinesl a díváme se na fuck-upy. Takhle to prostě je, takhle jednoduchý to je. A pojďme rovnou na fuck-up číslo 1. Tak dlouho nám Andrej Babiš výhružně a uraženě vyprávěl a vykřikoval, že nebyl v STB a že to má soudně potvrzený. A bych chtěl vyzvat Českou televizi a Český rozhlas a média a novináře a hlavně politiky, aby nelhali, že nějaký soud rozhodl o tom, že jsem byl agent STB. Nebyl jsem a žádný soud o tom nikdy nerozhodl. Nikdy. A nemluvte o STBácích. Já jsem 3x vyhrál ten soud a znovu ho vyhrám. Znovu. Až ten soud tento týden prohrál. Babiš zůstane evidován jako agent STB, bratislavský soud zamítl jeho žalobu. Pardon, to je titulek z roku 2022. Já měl na mysli tenhle titulek. Tenhle titulek jsem taky nechtěl, to je článek z roku 2018. Chtěl jsem vám ukázat tohle. 3-0 v neprospěch Babiše, proč ex-premiér neuspěl u slovenského nejvyššího soudu kvůli evidenci u STB? Zase ne, pardon. Zase vedle, tohle je titulek z loňského října. Tohle jsem chtěl. Babiš neuspěl na Slovensku s ústavní stížností proti verdiktům ohledně evidence u STB. To je ono, to jsem měl na mysli. Tohle je nejnovější epizoda v nekonečném seriálu Babišových porážek u různých soudů, u kterých se snažil dokázat, že nebyl agentem STB. Nebo, jako v tomto případě, se snažil zažalovat nějakou instituci, která podle něho může za to, že byl agent STB. V tomto konkrétním případě zažaloval slovenský Ústav paměti národa, který na Slovensku spravuje svazky STB. Babišovy žaloby slovenské soudy zamítly s tím, že žalovaný neměl být Ústav paměti národa, nýbrž slovenské ministerstvo vnitra. Babiš dříve uvedl, že byla podána nová žaloba. Ano, je to nekonečný seriál. Ano, už byla podána nová žaloba. Babiš se bude soudit se slovenským ministerstvem vnitra. Jde o to, že Andrej Babiš je v seznamech agentů STB. Dlouhá léta mu to evidentně nevadilo, dokud nevstoupil do politiky v roce 2012. Že jsem nebyl agent, že mě vyšetřovali a ta STB ekonomická, ta chránila ekonomické zájmy Československa, to nebyla ta hnusná STB. Tam to začalo vadit. Tehdy se začal soudit o to, aby ho z těch seznamů vyškrtli. Podařilo se mu sehnat jako svědky důstojníky STB. Patrně nejbezcharakternější lidi minulého režimu, kteří před soudem vypověděli, že Babiš s STB nespolupracoval. A zbytek si nepamatují. Bezcharakterní důstojníci STB vypovídali ve prospěch miliardáře a kariérního komunisty. Pak soud dospěl k závěru, že tyhle výpovědi starých STBáků nejsou důvěryhodné. A Babiše v seznamu agentů nechal. A Babiš se od té doby soudí. A prohrává. A je ochoten se soudit s nějakým jiným ministerstvem nebo klidně s Bačou ze starého Smokovce. Bude se soudit do zuhelnatění. Nebo do konce života. Cokoliv přijde dřív. Budu se soudit klidně celý život, reagoval Babiš na slovenský verdikt o STB. A proč taky ne? Peněz na právníky má dost. A dokud se bude soudit, tak nám může vykládat, že je nevinný. Že nikdy nepráskal, nefízloval, nedonášel. Že je chudák úplně nevinnej, že je to kafkovská oběť systému. To by Babiš řekl, kdyby věděl, kdo byl Franz Kafka. Babiš se bude soudit klidně celý život o svoje právo klidně lhát o své minulosti. Babiš se bude soudit třeba celý život, aby mohl celý život oddalovat definitivní verdikt, který stejně všichni znají. Babiš se bude soudit celý život, nebo se bude soudit do chvíle, kdy mu některý z jeho politických marketérů řekne: pane Babiš, lidi mají rádi toho Standu Pekárka, toho z toho seriálu Volá. Tak jsme nechali udělat průzkum a vyšlo nám, že lidé už práskači nevaděj. A Babiš si na tom pak postaví kampaň, ve které zavzpomíná na staré dobré časy. Možná si nechá natisknout i kšiltovky a trička, kde se k tomu nějak rozverně postaví. Třeba byl jsem fízl, ještě když to bylo cool. My si budeme rozumět, soudruhu Pekárku. To bude krása. Fuck up číslo 2. A dámy a pánové, tento druhý fuck up a další fuck upy už uvidíte jenom na Hero Hero. Pokud jste předplatitelé, pokud ne, tak buďte. A mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.